Stay out of the house. Tak. Určitě už stlumili ty jumpscare, už to pečnuli, chat. Dudu, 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 dudu. Halo? Yes, this is Doc. Tak, naležte si svoje way to dunk emoty. Hail to the king, baby. Budete je potřebovat. Action is coming. Pojedeš tentokrát za krize, když byla minulej, je to za něj trochu jinačí a těžší. Je to těžší, protože ten blbec má jenom 4 místa v inventáři. Hail to the king, baby. Což je strašná píčovina, to je hrozně málo, ty vole. To asi budu hrát znovu za Jill. The house. Tak jedem. Action is coming. Tohle už si viděl, pokhodinové video. Pok? To je to No Man's Sky? To jsem nějaký neviděl, na to se musím podívat. Velkou část jeho inventáře zabírají svaly. Tak jako jasně, když to je Chris, který v pitce prostě mlátí do kamene. Oh, ten drink. Tak. Let's go. Já to mám v tom 95 módu, jo. I do rock mlátí do kamene. No jo, jenže to je kámen, co mlátí do kamene, to se nepočítá. Zapalovač potřebuju. Počká, to musím dát ty vole do toho 99 módu, jinak mi budete spamovat, že se to nepočítá. To je rychlý ta hra. Už se těším na ty bugy. Jestli to bugne, jenom jednou jedinkrát, tak tu hru mažu a dávám refund na platbu. Ten 95 mod je jednodušší z Vero, protože je strašně světlej. Ten 95, teda ten 99, na to potřebuješ zapalovač. Ten 95 je tak světlej, že nepotřebuješ ten zapalovač nikde. Jakože prostě žádný světlo. Je prostě totálně přepálený. To je čurák, on by mě odhalil. Tak, jdeme dolů. První krok, odemknout si cestu nahoru a získat kladivo. Tady ještě neporcuje. Počkej, tady jen tudy má ne, teďko doleva, musíme najít Nemr with a hammer. Tu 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 tu. Tak. Ho, mám ho. Nice one. Tak, kladivo máme. Špagáty zase tady, klasický placement, tady si odevřeme tuhle šachtu, tam pak půjdeme do valvu. Teda přes ten steam, tady pak půjdeme. Srp a kladivo. Srp se píše sp, kdyby se napsal b na konci, tak to je cápek, co je srp a ne srp, jako rozumíš mi. Aby nedošlo k mílce. Já nemám už vlastně místo na baterku, kurva. Ale tak na to zatím serem. Jdeme odjebat ty dveře. Kde? Hail to the king, baby. Někde dole bude. Ticho, chat. Teď mě stop pro jumpscare ne ze zadu, ten debil to dělá vždycky. Kurva, ale uhni si! Heče. Tak, jdeme dolů. Ty vole, já mám momentum teď. Tohle je ten run chat, tady to dohrajeme. Akorát bacha na jumpscare.
Takže ten, když přijde... Drain Cleaner. Kladivo vždy do prdele, Drain Cleaner beru. Zvím úplný hovno, kam to budu lejt, ty vole. Haló? Dobrý. Zavři se! Děkuji. Ne, vylej to! Tak. Jarine, děkuji za toho půl roku, kapitáne Elefante, díky za 50. Mrknu se pak na toho, ne dneska, ale chci se mrknout na toho internetového historika a jeho epos o No Man's Sky. Akorát to video má hodinu, no. Čau, babi. Hexký. Vem ho. Já zase nemůžu mít víc itemů už, ty vole. Co jsem zahodil? Šroubovák, skvělý. Tohle to. A... Ty vole. Dobrý. Tak. So far so good, čere. So far so good. Zatím po mně nejezdí babča. Well. Out of locks. Počkat, co? Jo, oni jsou tady vlastně. Dělej do prdele. Co? OK. Hele, nebudu si stěžovat. Alkohol. Damn, I'm good. Tak. Polejtla, no. Teď musíme zahodit to, ten rubbing alkohol, vzít wire clipper. Pšš. Ta textura je tak divná. Nice, teď jdeme do šachty. Jako zatím? Zatím to vypadá na world record. Takhle ti to šlo i včera, než si to dojebal? Mně to šlo, já jsem byl na konci, ty vole, a měl jsem ještě jeden život, jenže prostě ta skurvená píčovina mě nešla odbagnout. Já jsem byl na konci hry, ty vole. Já nemůžu za to, že to prostě se to bagnulo. Ježiši. Oh shit. Měl si tiše vypnout stream a vyměnit gameplay za YouTube. Jumpscare ne pod postelí. Sledujte. Haha, ne jumpscare ne, to je debil. Clip it and ship it. Klipněte tento jumpscare a pošlete ho Pavlovi, no. Tak. Ten je tady furt nahej. A teďko ho nejde rozřezat, takže máme trošku času navíc.
Tak, teď jdeme schánět ty části těla. Tady si vyhodím šroubovák, vyhodím si tady kleště. Jdeme najít ty části těla. Tady je orgán. Ten jde na váhu. Tady ještě by měl být kladívko. Tak. Nemr with a hammer. Tady rozbijeme van. Otevřeme si dveře. Otevři to. Tak, vezmeme ruku. Nice to meet ya. Boom, to jde na váhu. Tady to smešnu taky. Protože můžu. Tohle pak budem potřebovat, na to nesmím zapomenout. A ještě si zrovna udělám cestu zpátky. Hail to the king, baby. Babča se zrovna dívá na svůj oblíbený pořad. Souboj Jaromíra Soukupa, Arena Jaromíra Soukupa a premiér Jaromíra Soukupa, trojkombo. Já doufám, že je u té báby a není za mnou právě teď. Tak, uklidíme tyhle ty píčoviny. Kladivo už nebem. Jako Herdin, kapa. Já to mrdám, tu hru. Já to prostě mrdám. Já to fakt mrdám, on fakt byl za mnou, kámo. On fakt byl za mnou. On fakt byl za mnou, ten kokot. Ty vole! Kubino, díky za tu 50, děkuju moc. Medvěde, díky za 5 měsíců, Endíku, díky za 19, Skarixi, děkuju. Vezmeme nohu, vezmeme torzo. A furt žiju, to je dobrý. Bych si možná mohl teďko jít pro obvazy, abych měl víc Dárem. Já bych mohl si teďko jít pro ty obvazy, abych měl jeden život navíc. Pro případ, že se to zase bugne. Bugs, protože to je skurvená hra, ty vole. Yes! Mám plný životy. Tak, jdeme pro maso. Jedna ruka. Další ruka. Nepotřebuju ten klíč z té konzervy na ten ending, který já hraju, že ne? Ty poslední dveře po vody vřít bez klíče. Měly by, protože jsem neviděl na tom speedrunu, že bych je ho bral. Pardon. Tak, tak, ještě jedno maso a jdem. Když vidím tenhle gameplay, tak chci, aby si byl otcem mých dětí. I'm Smirusy, tohle je world record pace. Tak, poslední ruka, máme otevřeno. Romane, děkuju moc. Děkuju moc, Romane, za novýho saba, víte tady. Roman, cousin. Hotovo. Tak, kolečko. Jestli ten debil zas přijde, zatímco já tady budu štelovat ty vymrdaný hodiny. Hail to the king, baby. Co děláš? Zavři to. Počkej. Potřebuju to prkno. Jdem to prkno. A jedem. Počkej, nebudu potřeba ještě šroubovák? Myslím, že jo. Ty vej, kde jsem ho nechal?
Kde jsem nechal ten šr... Jo, tady. Tak, jedem. Hail to the king, baby. Pššt. Ty jste na hovno, ale snad to dáme. Počkej, počkej, počkej. Já budu ještě potřeba pak tu izolepu. Na jednu tu věc tady. A to nevím, kde bylo. Tak, tady si to. Tak. Stejně pro tu izolipu nejdřív musím dojít, takže to je jedno. Tady je ta creepy místnost a tady vedle to jde, myslím, zalepit, že jo. Jo, tady to musíte zalepit, tu píčovinu. Než pojete dál. Ale to ještě, pak ještě ten valve a pak už je ending skoro. Tady nic není. Tohle s to odsunem. Tak ale kurva. Jdeme ven. Prolezeš skrze větrák. A jsi venku z baráku. Easy for ants, ants. To je ono. To je ono. Tady jsou TDs. Na tu sereme. Bros before hoes, man. Co já ještě mám? Já mám ten šroubovák, já ho tady nechám. Pamatujte si, že jsem ho nechal tady, díky. A myslím, že ho ale nebudu potřebovat už. Tak, jedem. Doufám, že teď nevyběhne ven. V hodnocení hra dekády jsou od PlayStationu 4 hry, ale není tam Red Dead Redemption 2. What the fuck? To jako proč? Jo, to je PlayStation? Příliš dank. Tak. V klidu, furt mě ještě nehytnul. No jako, jestli to je PlayStation hlasování, tak chápu, že to tam jako nedají Red Dead, protože to není jejich exkluzivka, tam bylo jenom jejich exkluzivky, ne? To bylo vole Last of Us, God of War, Bloodborne. Tu. Je vidět síla fanboystí, když hru dekády na PS-ku vyhraje The Last of Us. No a proč ne? Jako logicky, když to je hlasování lidí, tak vyhraje ta nejvíc populární hra. Tak to funguje. Ed Zmrdus, napiš mi do chatu, Discord, díky for sen. Počkej moment. Do piče. Máme dáru dolů. A třeba do spodního patra. Popularita neznamená kvalitu. No v tom případě Zvejro ale potřebuješ jako odbornou porotu, že jo, která to bude hodnotit, jako Oscary. Jenže na Oscary nadávají lidi taky každý rok, takže prostě se shodneme na tom, že se neshodneme a buď to vyberou lidi, nebo odborná porota, u kterých budou všichni zpochybňovat, jak moc odborný doopravdy jsou, že jo. Prostě není ideální řešení. Ideální řešení je udělat top 10 vlastní video na YouTube a fightit všechny v komentářích. Tak. Je to tam. Tak, teď potřebuju ještě to zalepit, než půjdu dál. Kam to jdu, kurva? Ne, dobrý, jdu správně.
Tyve, tohle vypadá jako ten run, chat, jako nechci to zakřiknout. Chat, nechci to zakřiknout, ale tohle z toho bude ten run. Tohle je ten run. Jo, teďko Brandona řeže, takže máme spoustu času, než on ho rozřeže. Je to kurva sem. Jo, dobrý, jsem tu správně. Tak, hezky ho tam rozřeš. Můj kamarád je mi uprdele. Jela jsem s ním jenom šukat, stejně neměl prachy. Hraju za ženskou, takže to je accurate. To je ono. Je to tam? Je to tam? Tak. Teď můžeme jít dolů. Já přemýšlím, že to vezmu. No asi jo, proč ne? Fuck it, to vezmeme tu Dima. Tak. Přijde ta plešatá kunda a... Zmáčknu si to? Kurva, já to nezmáčknu! Opad posílem na nějaké to novoročné metalové chlape. On je malc, protože odbyla hodina. Dobrý. Je to ta baterka vlastně. Jo, ty to musíš, aby to puklo, aby vypadnula ta baterka, proto to děláš. Teď mi to došlo. Ty píčovina. Protože já stejně ty baterky nezbírám. Ale asi můžu, že jo, pro tu prdel. Pásku už nepotřebujem. Do prdele, oni zaschytne v té skurvený kuchyni. Kurva, čurák! No, hlavně, když bude jezdit ty babča, myslím. Jedna baterka. Druhá baterka. Prosím, nevlez mi pod postel, děkuju. Nice. Tak. Já si to dám teda na sluchátka, soused na Strahově by už klepal na dveře, co to kurva sleduju. Hardcore porno. Co to je za zvuk do prdele? Je to zvenčí. On je za mnou. Já potřebuji ještě poslední... baterku. A ta je nahoře v rádiu. Kurva, on tam je. Ten timing. Zdravím, pane. Děkuji za léta zábavy a pokud... Ty vole, já rypnu, kámo, já rypnu, ale pak mám ještě dva pokusy, ale kdo ví, jestli se nebagnou. Kurva, mě ta hra tak sejří. Tak jo. Počkej, já potřebuju nahoru pro tu baterku. Začne bolet hlava, protože jsem žena. Teda, co to říkám na tom Twitchi.
Tak, teďko dolů do kuchyně. Odevřít konzervu, vzít klíč a můžeme jít na finále, kde už stačí jenom proběhnout. Ta. Dalo by se říct, že ta krysa will wrath you out. To je good one. No, proč furt Zmrdus používá Pocket Joy emote? Tak, teď mi to odevře tu konzervu. Já vezmu klíč. A... mizím, ty vole. Jako, hele jo, teďko je to všechno games a všechno se Zmrdusem, ale počkejte si, až za 10 let kámo bude postovat do chatu svoje svatební fotky a bude mít Aziatku. Já vám to garantuju, bráško. Čere, já vám garantuju, že Zmrdus prostě, jeho manželka bude Aziatka. Jde už teď je to vidět. Action is coming. Pepeho smích, čajový čaj. Čajový čaj? Ježiš, ten kokot je zase semle a on ho jde rozřezat, takže to je dobrý, tu mám čas. Tak, máme klíč. Ne! Ty pičo, tak tohle bylo těsný. Ty kokot. OK. Jdeme znova dolů. Drž hubu, vole, už Brandone, prostě chcípni. Jeho manželka bude postava z anime. Prdele, on ví, že tu jsem. Tohle je ryb. Action is coming. Stejnak si myslím, že strážce domu je Herdin, je stejně ALD jako on Pepega. Okej, v pohodě, chat, máme ještě dva pokusy. Vím, kde jsem, mám věci pod schodama, potřebuji vlízt do té šachty. Mám dva životy, to dáme. Jste ten run. Jestli se to teď bugne, já nebo bude vřít. Dečkej, tenhle život se nikdy nebugnul. Ten třetí život, jak jsi na tom křesle a musíš se vykroutit, ten se vždycky bugne. Tadyhle se je v pohodě, tady vykroutíš ty závity a jsi venku. Akorát tady musím dát 95 mod, protože nikdy nevidím ten skurvený vyjebaný zámek, aby už je to v pohodě. A já najdu nejdřív zapalovač radši. Zapalovač. Kde ten klíč? Kam mi ten Zmrd dal ten klíč? Tyhle bába tam prostě projela. Ne, Roxanne, ty drž hubu. On tě ho vezme, no a kam ho jako dá? Už si pro tebe jedu, Vojtěchu. Wheelchair club. I'm fucking coming. Forsen, is that you? Oh, that's a free ass for the taking. I'm gonna scam you. No nic, tak já zkusím jít bez klíče, no. Počkat, co? Jo, tady. Hail to the king, baby. Já mám klíč. Uganský klíč. Tak, let's go. Teď musím vyndat ty spálený fuse. Takže, chat, tady teďka musím zapojit zase opět svůj big head time. Potřebujeme 200 voltů max a máme 4 sloty a všechny 4 sloty musí být zapojeny. Teď máme 110, tady máme 45, tady let's máme
Tadyhle máme 30, tadyhle máme 90, tadyhle máme 50, tadyhle máme 70. Takže když zkombinujeme, tadyhle ty 4 správný, tak bychom pravděpodobně měli se dostat k tadyhle tomu správnému řešení. Vezmeme tady tu 45, mrdneme ji na první slot, ano, samozřejmě. O, jistě, jistě, jaká jiná možnost by tadyhle se nám naskytnula, než vedle ní dát 30, což nám ve skutečnosti dohromady dá 75 V. Následně, když máme 75 V, tak by nám tady ještě pravděpodobně mohla docela přispět ta 70, což nám ve skutečnosti poskytne 145 V. A teď, když máme 145 V, tak už potřebujeme jenom malinkatý push na to, aby jsme dokončili tady ten level, což by mohlo být tady z těch finálních 50, což by nám mohlo dát 195 V, 4 sloty a to by mohlo fungovat. Je to? It's turn on. Easy! O kurva. Něco je divně. Fujky. Tak, teď musím najít jenom tu správnou cestu odsud. Babča jezdí, ty vole. Ona je tady ve sklepě, se vsadím. Teď driftuje. Jak byl ten kód k těm dveřím? Já potřebuji ten kód. Ty, ona tady je. Ty pičo! Bába jede ze schodu. Ej, lmao, zoomeři, už jedete z tě, tyhle, nás pochytat, ty svináky. 9751, myslím, že byl. Ona tam čupí, ona hlídkuje u dveří. Tak. Heslo je admin. Moje máma je admin internetu. Tak. Ten maskovaný zmrt tě oplodnil a proto zvracíš a motá se ti hlava. To by dávalo smysl, vzhledem k tomu, že ten konec, kdy tě chytí, je rebirth. Kámo, to je v píči, tyhle ty skurvený tunely. Do prdele? Kurva, co je tohle, Vietkong? Tohle je doslova Vietkong. Hail to the king, baby. Ožeby? Ožeby? Tady už je kre... Jo, žeby? Děkujem, začal počas kůžkového. Yes! Yuppie! First try, baby, first try. Rebirth. A pak ještě ten druhý konec, kdy utečeš úplně, no. Co to je? Počkej, tohle nemám ukazovat. Tohle mi vývojář zakázal ukazovat. Prostě sežralo na konci, má mi to sežralo. Wow. No, oni nás obětovali velkému démonovi Cthunovi. Vagina dentata. Dobrá hra. Docela OK. Dobrá hra. Tak, dali jsme to na first try, nevím, co jsem včera dělal, ty vole. Já jsem včera musel úplně mega zmatkovat, že jsem nebyl schopný to dokončit, jak nějaký pussy ass boy. Každopádně, 254. dohraná hra, Stay Out of the House. 2019, řekněme.
Až vyjde plná ta hra na Steamu, tak ji možná zkusíme ještě jednou, jestli tam budou přidaný nový konce, tak bych to asi třeba průbnul. Někde v průběhu tady z toho roku by to mělo vyjít. Tak, tohle to máme. Čas na Resident Evil.